Co myslíte, že byl ten hlavní důvod? Vy říkáte, můžete se připravit, že jednoho dne přijede auto. To bych nerad. To, jak si byla ta doba ale minula. Ale na to nemáte vliv, že někoho naštvete, on napíše udání, třeba ho ani nepodepíše. No. A potom si dá dohromadu nějakou partičku policajtů nebo jiných takových příjemných chlápků. No a to se začne ta mašinérie takhle otáčet. A myslíte, že to dají dneska? No, já nevím, tady jsou odposlechy taky, nebo jak to je? No ne, jestli máte... Je to tak. Já myslím, že to je pořád stejný. Že to je pořád? Je to stejný. Jo. Čili nemáte pocit, že když člověk nic špatného nedělá, může být klidný? To takovej pocit teda nemám. No, byla v tom nějaký jaksi obchodní spor spíš, myslíte, nebo přece někdo musel mít motiv, proč teda napsal třeba udání? Že záviděl peníze, nebo chtěl se k penězům dostat, nebo... To všechno je možné. A šla si hlavně o peníze, ne? Tak to jde vždycky v první řadě. No, tak to byl ten motiv? Asi jo. No, nebo jsem měla hezčí nohy, nebo já nevím. Hezčí nohy než ten policajt? No, víte, to těžko. To je tak vzdáleno takovému racionálnímu uvažování, které tady teď předvádíte, že na to vám nemůžu nic jiného. No ale přece za těch tolik let musíte mít zhruba představu, odkud vítr vanu. To by člověk měl mít, to je pravda. Jenomže to by se taky mohl úplně zbláznit, kdyby se pořád jenom v tom vrtal. Nemyslím se v tom vrtat, ale jestli jaksi po těch letech vám to z toho nějak vykrystalizovalo, ne? On je to trošku pak jedno, že jo? Když to má takovýhle průběh. Víte, pak už se na té cestě do krematoria už máte jiný starosti. To... Takhle, to bych tady teď neprobíral. No. Jsme jako takový zábavný pořad spíš. Jo. Ale... No, ale vy pořád, jak kdy teda? Vy pořád od té zábavy utíká. No ne, tak já přece jenom mám trošku iluzi, že z té doby, kdy začal váš případ, k dnešku je tam malej pokrok. No je to hezký. To ode mě, ano, že ano, je to, je no, to mírnej, dojemný. Ano, no. Mírnej pokrok. No já, tak dobře. No tak jo, já vám ho přeju. A vaše děti si to taky nemyslejí? Ne? Nikdo? Já myslím, že ne. Že kdo to prošel, ani ty stovky lidí, kteří to dnes a denně jako jdou podobnými kauzami v téhle zemi, tak si to nemyslí, že je něco lepší. A vy jste přesvědčená, že takových případů jsou stovky? Mhm. Jsem. Já jsem je i viděla. Ale myslíte případů podobný vašemu, to znamená, že se zosnuje nějaký příběh nebo... Mhm. A může to být, jak říkám, mnohem jednodušší. Fakt jo. Na to stačí ten anonymní dopis. No tak já myslel, ale že když anonymní dopis přijde, že se právě vyšetřuje, nakolik to anonymní udání jaksi odpovídá. A u vás jsem sledoval celý ty roky, že se přelejvaly peníze tady z té části skvěle exportu do... Nevím, já to budu asi teda, vidíte, to je úplně k ničemu ten papír. Já jsem říkala, že je na dvě věci. Ne, ale to máte... Já jsem vám četla, že to je nezákonné. Ano, já to vím. A nedůvodné. Já vím, ale... Čili žádný peníze se od nikud nikam... Nám nepřelejvaly. Nepřelejvaly. Ne, ale tak já jsem si myslela, že to se dá zjistit rychleji, než za 13 let nebo za kolik. No to já jsem si prvních 6 měsíců myslela taky. A vy jste typovala 6 měsíců, se jim dávala na to? Ne, já jsem myslela, že druhý den to vysvětlí, no, že to je blbost. No to myslíte Českou televizi? No jasně. No tahle rada dohlíží na všechno, i na komerční média. Jo. A tam delegují zástupce politici. No. A to jsou většinou členové těch stran, nebo byli členy těch stran. A proč tam nejsou občané teda? Normálně. No to čekám po převratu, až tady uděláte... Převrat už nebude, No. Tak právě, ale to my se ptáme řadu let, všichni, proč tam nejsou nezávislé osobnosti, které nemají ze sebe ani společný. A já za to budu bojovat v parlamentu, pokud mě zvolí lidi, tak budu počkejte s tím bojem, tak hele, když to dobře dopadne, jak se tam dostanete, dejme to. Možná, no, pokud mě nezastřeli, nebo nepřijde Kubiceho zpráva, nebo neznásilním nějakou holku například. Kdyby vás zastřelili před volbama, tak ta partaj na tom viděla. Jo, která? No to ano. Protože lidi by to volili už proto, že jako jste přinesli oběť. To by se mohli...
To byste mohli vyhrát. To byste mohli i vyhrát. No. Taková in memoriam parta. Ale... Tak nevím, no. No, ale počkejte, teď to veveme věcně, tak když se dostanete do parlamentu a třeba něco, tak co tam jako opozice, co tam jako vy můžete politicky, nebo zmůžete? Tak můžeme předkládat zákony. No to můžete, oni nebo jak dále. Dostaneme se i do České televize, kde se normálně nedostaneme, to je vyhraženo pro některé partaje, pro nás nemoc. No to je taková, no, kvůli České televizi takhle bláznit tady s lidma. No, ne, tak ale... A budeme chodit za lidmi a budeme tam prosazovat, co si přejou. No, ale a budeme pro ně pracovat hlavně, protože nám na mítincích říkají, že vlastně ty politici nechodí do práce. Že oni chodí jenom tak na 40% a tak vy budete jsou v tom pořád, bufetu. Vy budete pořád v parlamentě, tam budete pořád pracovat, pořád budete něco předkládat. Oni všichni říkají, že s vámi ale do koalice nepůjdou. A oni budou říkat, to jsou ty blázni od Babiše a hotovo. Jasně, ale my za ty 4 roky... dobudeme to hnutí, jo, získáme tu důvěru a za 4 roky ty volby vyhrajeme. Oni vlastně všichni slibují ráj na zemi, vy nebudete slibovat nic horšího určitě. Pane Kroz, jako já jsem jiný politik, teda budu. Vy jste jiný. Já jsem jiná generace. Jo. No tak byl jsem tady před 2 lety a něco jsem říkal a udělal jsem to, ne? No říkal jste, že nepojete nikdy do politiky. Říkal jsem, že je potřeba to změnit, že si to nevykřičíme na náměstích ani naštvanosti v hospodách. Všichni nadáváme, ne? No, no a každý to chce změnit a proč to neudělají? No, tak dobře. Já jdu jako první, jako příklad a já si myslím, že tam budou další normální lidi. Jo. Protože politik je nejhorší zaměstnání podle názoru českých občanů. I ta uklízečka poctivě pracuje a nechá uklízenou podlahu. Když to ten politik jen kecá a neplní ty sliby. No, ale tak zase třeba, musím vám říct, když jsem viděl billboard Makáme, tak to mě moc nebere. Já to jednak nemám rád to slovo Makáme. Já taky ne, to dělali marketeři. Ne? Jo. Já říkám, pracujeme. No, já bych ani nedělal to, protože hned, jak vezete do parlamentu, tak já bych vám dal billboard, vy už jste v politice, my pořád makáme. Ne, tak já budu pracovat v parlamentu. Ne, tohle vypadá, my jako makáme, ty, co jsou tam, ty nedělají, ale vy tam jdete. Jo, čili hned až tam lezete, bych mohl dát vaši fotku a napsat, my pořád makáme, vy děláte politiku. Ne, my budeme jiný. A oni vás školí nějaký odborníci, ne? Takový jsem si všiml. Jsem si všiml, že děkujete za otázky a takový jasně, tyhle... A to nedělejte. Učím se česky taky, paní Postlerová. Teďko. No, tak nemám moc času, ale snažím se. No. Dobře, ale víte, co takový to zajímavá otázka, jsem si všim říkat, děkuji vám za otázku. No to je úplná kravina, ne? A co mám říkat teda? No nic, odpovídat. Jo, tak to jsem začal a to nedopadlo dobře na začátku. No to říkají oni každého dělají tyhle ty poradci. Aha. Pak všichni dělají, zajímavá otázka, rád bych pohovořil, to není předmětem věcí, my jsme dospěli, budete mít tu její hantýrku, to ty depe? Ne, nebudu. Budete, ne, neučte se to. Víte. Ne, tak já jsem vystupoval na začátku relativně tak emočně. Emotivně. A co je na tom špatnýho? No, tak jako ta společnost si to nějak nepřeje. No, ale já když už za ním, on jde jinam, že jo? Já! Hezky! Přestaň, zdrhat nebo nepojedeš na olympiádu. No a potom ještě musíte říct, když jako takhle oni dělají tu sportovní kariéru a pak, když na to dojde, tak jako, co pak? Jako, že už je starší králík, že jo? No tak ti králíci většinou, jelikož jsou hodně náchylní na nemoce, tak většinou... Oni sami si pojdou, jako. Jo, přesně tak. No ale většinou třeba, já nevím tomu Sníškovi, tomhle bývímu, tomu je 6 let, a zatím ještě jednou ani nebyl nemocný, no a za tu dobu zaběh asi 12 závodů. No a myslím, že ho ještě asi hodně dlouho budu mít, protože takový průměrný věk králíčka, tak 7-8 let, ale dobře živených králíčků, dobře živený králíčci se dožívají tak 10-11 let, že tak ještě 4 roky by mohl vydržet. No. Ale jak se na to vůbec přišla, nebo jak jste to objevila, že to existuje taková disciplína? No, já jsem to vůbec nevěděla, že to existuje. Já vlastně od malička jsem strašně chtěla jezdit na koních, ale jakož jsem jedináček, tak se o mě naši strašně bojí. Takže jste skončili na králících. No, my jsme měli psa, no a já jsem si z něj dělala koně, dělala jsem takhle, já vám chci říct, já jsem z 5 dětí, já mohl jezdit na koni.
Od 13. No. A když se spad na zem, tak všichni hezky. No ale takže jste si nakonec našla. No pak jsem prostě, já jsem v začátku měla Snížka, no a postavila jsem si na zahradě pár cihel a učila jsem ho přesto skákat. Vůbec jsem nevěděla, že to existuje, prostě jsem si jen tak hrála. No a potom mě vlastně skontaktovala jedna paní, která tady dělá ten králičí hop, jmenuje se Lada Šípová. Ono se tomu říká králičí hop. Ano. A vlastně potom začaly se konat různé předváděcí akce tohoto sportu a postupem času se začaly pořádat i ty závody, no a tak jsem se dostala k tomu závodění a tak. No a teďko máte mistra, že jo? Teda teď ho má pan Babiš, ale jako by ho vlastně... Že jo? Ano. No tak a je tam nějaký ohodnocení, když vyhrajete takhle? Mistr Evropy? No vlastně na těchto závodech ještě není ohodnocení, není. Ale... No já myslel nějaká cena jako... Jo, to jo, třeba jsem dostala králíkárnu. Dostala jste králíkárnu? Tak pomalu, ale jistě ne. No a ty všechny králíky pěstujete doma a rodiče je krmějí? Mamka je krmí. Cože? Mamka je krmí, já na to nemám čas. Nebo mě to nebaví. Jo, takhle, mamka je krmí, vy jste jenom trenérka. Mhm. Aha. No a třeba kluci, co tomu říkají? Když vidějí králíky. No já potom ve třídě radši nějak nemluvím. Proč? No dneska se to, teď se to dozvědí. No tak mezi těma mladšíma trošku, ale mezi těma... Tak když prostě někdo dělá nějaký sport a je v něm dobrý, ale je to sport, který není ještě moc známý, tak se mu ostatní smějou. Ano, takže mě jo. Nějak... Ale máte mistra Evropy, tak vám se není co smát. Je to vaše zásluha, Perambo je váš králík. No. Pak bude tréninková škola Lenky Špilerové. Broučí se, budou říkat, podle Špilerky bych to angoráka... Jak je to s těma plemenama? Angorák třeba? No, tak angorák to je taky... Záleží prostě, každý králíček má jiný temperament. No a angorák třeba?